Vozíky s nejvyšším výkonem potřebují nejlepší brzdy. Linde Material Handling vyvinula špičkovou technologii brzdění se 2 nezávislými systémy. Jedna z jejich výhod je poznat po náhlém stisknutí tlačítka nouzové zastavení. U vozíku Linde nastoupí brzdící účinek díky promyšlenému řešení hydrauliky brzd plynule a vozík zastaví bez rizika poškození nákladu. Běžné vozíky reagují zpravidla zablokováním kol a kromě nákladu tak mohou ohrozit i řidiče. Další typickou situací, kde vynikne nová technologie brzd, je chování vozíku po zastavení na svahu. Jakmile elektronika Linde vyhodnotí zastavení, udržuje 2 sekundy vozík v klidu proti proudem a poté automaticky aktivuje parkovací brzdu, tím šetří elektrickou energii. U vozíku Linde se parkovací brzda rovněž automaticky aktivuje i při vypnutí klíčku. U běžného vozíku může řidič aktivaci parkovací brzdy opomenout a snadno tak dojde k nehodě.